Strana dvě, před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček. Zde je napsáno zkrácený zápis čísla, rozvinutý zápis čísla. Zkrácený zápis čísla 329 623 a to se rovná 3 x 100 000 plus 2 x 10 000 plus 9 krát 1000 plus 6 krát 100 plus 2 krát 10 plus 3 krát 1 to je vlastně součet násobků jednotlivých řádů. 100 tisíců, 000, 10 tisíců, 000, tisíců, stovek, desítek a jednotek. Takže to je ten rozvinutý zápis čísla. Pojďme si ho asi vyzkoušet do toho třetího cvičení. Tak, co budeme zapisovat? Ano, v zadání je zapište pomocí rozvinutého zápisu. Rozvinutého zápisu. Tak, co budeme zapisovat? 829 315. Tak, rozvinutý zápis. Kolik je tam 100 tisíců? 8 krát 100 tisíc plus, tak to mám tohle, tady 2 krát 10 tisíc plus já si tam budu dělat tečky, abych nezapomněl, co už jsem psal. 9x1000 plus 3 x, co to jsou? Jo, stovky. 3x100 plus 1x10 plus 5x1. Tak, další. No, přečtěte ho vy nejdřív. 427 326, takže diktujte. 4 krát 100 tisíc plus 2 krát 10 tisíc. Teďka už si tečky tam nedělám. Teď to zkusím, jestli to zvládnu bez těch teček. 7 krát 1000 plus 3 krát 100 plus 2 krát 10 plus 6 krát 1. Tak, hele, ale tady jsou nějaký nuly. Hm? to máme dvě možnosti. Buď psát jenom ty řády, které tady jsou, které mají větší počet než nula, a nebo to napsat všechno. Tak já to napíšu všechno, aby v tom byl pořádek. 90, Takže 5 krát 100 tisíc plus 0 krát 10 tisíc plus 6 krát 1000, 6 krát. 1000 plus zase 0 krát 100 plus 9 x 10, juj, tady není, tak, teď už tam krát mám, plus 0 x 1. Tak, další dvě zkuste sami, na chvíličku si přerušte video a ty rozvinuté zápisy napište na kousek papíru. Tak, prosím. Poctivě jste zapsali. Podíváme se na řešení a jsem zvědavý tady. Mhm, takže tady to máme dobře. A tady, no, my jsme toho tam napsali víc, ale máme tam obsaženy všechny řády, i když tam žádný počet není. To záleží na vás. Tak, a tady jste psali 800 000, 800 702. 800 702. 350 tisíc 350 tisíc devět. Bezvadný. Tak, tady jsou další čtyři příklady. Tak se do nich puste. Na chvíli si zase přerušte video a já vám za chviličku ukážu řešení. Tak, máme. Tak to řešení... 293 209 758 113 a tady milion. Záleží, jak jste ho zapsali, jestli jednou krát milion a potom ještě 0 krát 100 000 až 0 krát 10 000, 0 krát 1000, 10 0 krát 100, 0 krát 10, 000, 0 krát 1 a nebo jenom takhle jednodušeji. 32 589. Tak fajn. Takže jste si Zopakovali anebo procvičili zápis roz, po, číslo zapsané pomocí rozvinutého zápisu. Takhle je to dobře.